Dobrý večer, začínají VIP zprávy. To nejzajímavější a nejaktuálnější ze světa celebrit. Vítejte. Gábina Partyšová je už pár dní rozvedenou paní. Její 7leté manželství s podnikatelem Josefem Koktou skončilo poté, co se provalila nevěra s Ornelou Štikovou. Pro moderátorku tak oficiálně začala nová etapa jejího života. Multižánrový festival Sázava Fest dnes pokračuje ve Světlé nad Sázavou. O akci, která se poprvé koná ve Světelském zámeckém parku, je velký zájem. Pořadatelé předpokládají návštěvu až 12 000 lidí. Na místě je i Tomáš Kraus. Leoš Mareš a Petra Faltýnová jedou stanovat. Modelka pro tentokrát vymění podpatky za holinky, bude chodit po lese a sbírat houby. Pokud budete mít trochu štěstí, třeba na ně v přírodě narazíte. A co dalšího dnes přinesl svět slavných? Simona Krajnová s manželem Karlem a malým Maxem vyrazila k vodě. I když skluzavky a tobogány nemá příliš v lásce, v těchto parných dnech zkrátka k vodě musí, prý hlavně kvůli synovi. Pro svůj dvoudenní výlet si vybrala akvapark v Pasohlávkách na Jižní Moravě. Pro někoho je Vila vyvolených sen, pro někoho už prožitá realita. Na casting čtvrté řady se přišel podívat Petr Zvěřina, Emil Zajac a také vítěz třetí řady Milan Vobořil. Jak žijí dnes a co jim reality show dala a vzala? Nová komedie z dílny americké produkce je opět na světě. Hlavní roli si střihne herečka Jennifer Aniston, která si ve svých 44 letech ve filmu Millerovi na tripu zahraje striptérku a ukáže své dokonalé tělo. Pěvák Vlasta Horváth o sobě dává vědět. Po dlouhé pauze, kdy se stáhl z koncertování a spíše působil v muzikálech, připravuje novou desku a turné. Povede se mu jeho comeback? Ve své písni už teď stoupá výš. Večer na Primě pokračuje krimiseriálem Místo činu Smrt v první lize a ve 22.20 si nenechte ujít film Řetězová reakce. Věřím, že si z bohaté nabídky Primy, Primy Love, Cool nebo Zoom jistě vyberete. Přeji Prima večer.